Od trenéra jsme slyšeli hodnocení zápasu, jak probíhal, a teď bych chtěla slyšet od vás. Byl to náročnější zápas, než když se hrálo na domácí půdě z pohledu hráče na hřišti? Tak určitě to náročný bylo, ale myslím, že tady doma to bylo víc náročný, protože přece jenom jsme hráli doma, chtěli jsme vyhrát, věděli jsme, že prostě doma musíme dát góla i před těma fanouškama, před rodinama. Bylo takový i víc psychicky náročný, když to ikon v té konstantě, tak už jsme byli takový uvolněnější, věděli jsme, že nemusíme hrát tolik dopředu a že nám stačí, když prostě to ubráníme vzadu, a co se nám povedlo. Jaké je to z pohledu brankaře? Ty jsi vychytal 2 nuly. Je to tvůj největší úspěch v historii fotbalu? Tak pro mě to bylo hodně těžký vlastně, no. K největším úspěchům to jakoby zase nedává. Mám tam ještě něco většího. Když třeba postoupíme před Real Madrid, jak to možná největší úspěch bude pro mě, no. A jako bylo to pro mě těžký doma. Doma jsem musel udržet nulu, aby jsme udělali dobrý výsledek do odvety, což se povedlo. V odvetě jsme to akorát potvrdili a slavili jsme, no, zasloužený postup. Slyším slovo slavili jsme, jak probíhaly ty pozápasové oslavy? Probíhaly tak nějak jako normálně, no. Zařvali jsme si na hřišti, pak v kabině ještě. A jinak jako nic velkého nějak jako neprobíhalo. No. Koho byste si přáli do jarní části soutěže? Jaký tým? Tak jak jsem říkal, chtěl bych Real Madrid. Už to bude těžký postoupit, tak ať máme toho nejzvučnějšího soupeře, a i ten Arsenal bych chtěl, no, a hlavně ať přijde už konečně docela dost lidí a zkusíme postoupit. Napadlo by tě popravdě před začátkem soutěže, že se můžete dostat tak daleko? Tak asi nenapadlo, no, ale my celkově, jako si myslím, týmově jsme hodně ambiciozní, takže my jsme jako chtěli postoupit co nejdál, ale na druhou stranu ten Kišiněv nebyl až tak dobrý soupeř, ale ta Konstanta, to už si myslím, že byl hodně dobrý soupeř a můžeme to brát jako velký úspěch, že jsme postoupili do té jarní části.